Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 z našeho Let's Play za Aztéky. Ne, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Nový díl začneme novým kolem. Oh, sakra, inkvizice. Nikdo neočekává španělskou inkvizici. Co? Koho mi zabili, misionáře? Asi jo, že jo. Je mi kosej můj artilérii. Pedro, ty chceš... Ty mi... Rozum a cit, já nechci ale rozum a cit. Já chci ropu a tvoje město. Tak, to je neštěstí toto. Viktorko. Já jsem válečný štváč, nekecej. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Poslední novinky říkají, že Recife čelí obležení. Ale já si zase pletu. Čelí obležení. Ne, vážně? Odkaď? Ty bláho, kdo by to byl řekl? No. Teď je ovšem otázka, jestli to risknout a zaútočit. Já mám totiž tři, možná tři, jo, tři, dobrý. Jo, jestli tohle udělá takovou damage a tohle to pak dorazí, protože pokud ne, tak jsme v loji, tak mi ho zabijou. Jenže pokud já ho stáhnu, tak to bude strašně dlouho trvat, se podívejte na tohle joudu. Ten se léčí snad, bůh jak dlouho. Čekej, tady máme další teda artilérii, ale to bude taky trvat, bůh jak dlouho. Tam nemůžeš, tam je, tam už někdo je. Tak se uhne, že jo, to je jednoduchý. Tak, on se uhne a tady bude další. Tak. Tady zůstane takhle. To jsou naši misionáři. Proč tohle zase má? Jo, protože blbci mi zabili toho. Jsem ale spíš chtěl možná jít sem, že? Tak. No a tady se pomstíme. Až se pomstíme. Tak, vidíme. Tady se nepomstíme. Co já tady můžu dělat? Ty tanky vlastně, že jo? No, nemůžu, nemám olej. A ropu, sakra. Hele, risknem to. Risk je zisk. Snad to zničíme natolik, že útoky naší mocné pěchoty budou stačit, ale už teď vím, že asi stačit nebudou. No, asi ne. Leda, že by tahle ještě mohla zaútočit, ale to asi ne. Šajt, mi zničejí to dělo. Nebo že by... Ne, druhý kolo, proč? Jízdo. Jízda může zaútočit. On to nedá, ten jezdec to nedá. On to normálně ten jezdec nedá. To byste se picnuli, ty vole. To bych se picnul z toho. No, dvě kola. No. Dvě kola. Ten jezdec to nedá, protože to prostě nedá. Můžu to risknout, ale to asi nemá cenu riskovat, že jo? Ten to prostě... Předvěcí jezdci proti APCčku. Nebo BVPčku. Ne. Už se mi teda jednou stalo, že to říkalo jakože jo a... A ne, nebo naopak jakože, že to nedám a dal jsem to. Tak jsem to pro jistotu zkusil, ale... Ne. Ne, prostě to nedáváme. Ne, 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 ne,
Nedáváme. Ne. Ne, ne. Ne, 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 ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, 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 ne. Víte, co bych mohl postavit? Víte, co bych mohl postavit? Třeba buildra, třeba buildra. Já to bych teda mohl. Já na ní, já na ní. Teďka přijdeme o artilérii, bohužel. Pokud se teda z nějakého záhadného důvodu nerozhodne střílet na něco jiného. Skytia, o co udělá Brazílii? If you can walk away from a landing, it's a good landing. Wow! If you use the airplane the next day, it's an outstanding landing. Aha, disrupt rocketry. If you can walk away from a landing. Hele, on na to neutočil. Ty vole, my jsme měli štěstí. Více štěstí nežli rozumu. Nebo možná nemůže útočit, když už je takhle poškozený. To je blbost nějaká asi, ne? Palte, zničte ho. Juhu, rasita je naše. Jurika. Tak, my si to město necháme, výborně, a máme konečně přístup k čemu? K ropě, to je parádní. Můžeme tady koupit joudu? Builder. Můžeme, to budeme potřebovat. Čuzneme produkci, to je hrozný slovo. No hele, knihovna za dvě kola, to by byl hřích to neudělat. Misionář, toho dáme do polohy. Misionářská poloha. Jsou fóry. A přesuneme se třeba do kam? Do kam? Má tady spaceport, já bych ho docela rád, jakože... Otázka, jestli nadále útočit na Pedra, protože Venzo je na tom stokrát líp. A mám takový pocit, že budeme muset s Pedrem asi uzavřít mír. Takže Pedro není na tom tak dobře jako Bunzo Bambunza a to je trošku nemilé. Takže přesuneme naši artilérii na hranice. Jestli přesuneme zpátky. Tebe přesuneme. Sem zapím Grua Španělovi, si myslí, jako, že tady bude dělat co? Horší, jestli nemá ty vole, doufám, že tam nemá někde nějakou vojenskou jednotku, to by bylo hrozný, to by bylo blbý, to by nebylo dobrý. A budeme muset asi podpořit bojové jednotky opět, to znamená AT crew asi postavíme teďka. A disrupt rocketry takes time to if this... Počkej, rocketry, no to je otázka. Je to v rámci rocketry, tahle rocketry? Gorgo. Gorgo se do toho taky pouští, a tíhle se do toho taky pouští. Rocketry. No, rocketry už je vyzkoumaný, research rocketry, takže jakoby to už má disrupt rocketry if, as if two levels more experience. To už mi moc nepomůže. Takes no time to establish presence in enemy city, to je docela dobrý. A quartermaster, if this spy is in home territory, all your spies are pretty to. Tak, výbordelně. Plymouth. Plymouth by mohl postavit nějaký novej ten. Nějaký nový parchant, nějaký nový Eiffelovku, Bolšoj teatr. Ne, asi nějaký ten. Tady nemá žádný distrikt, ty vole. Ty vole, žádný distrikt, tu nemáme. Entertainment district. Commercial hub. Hele, já si to zase nebudu pamatovat, takže Edpin. Edpin, Komir,
Sial. To bychom mohli postavit tady, protože to máme docela blízko. 15 kol je 15 kol, ale postavíme buildera a bude to rychlej. Balón. Vole, to jsou věci tady. Sure, by se taky hodilo, ale ne, já tady postavím tohle, postavíme to tady, jasně. A to chci totiž letectvo. A postavíme tady, víte co, my tady postavíme dalšího buildera. 535, peněz nějaký ještě máme. Peníze nějaké máme, my jsme nic nerozbombardovali, to je výborná zpráva, není potřeba nic moc opravovat. Určitě postavíme granary, protože housing je problém teďka v rozbombardovaném Recife. Určitě tebe vyléčit. Builder, pane builder, tady se staví neighborhood, takže pojďte sem, vy to tam pak boostnete, vy se přesuníte třeba na hranice, ať vidíte tady na kulomety, to je úžasný, Brazil machine gun. Kde vezmu machine gun? Machine gun je tady až. To je skutku zajímavý. Jo, počkej, já jsem klikl, že budu dělat rocketry a ono mi to vlastně musí vyzkoumat prvé tyhle ty srandy, co? Aha, dobrý. Tohle a tohle, build a national park, ale jen tak nebudeme mít. To je úžasný, takže takhle. Vy se přesunete hezky na hranice, my bychom mohli spustit jednu frontu v podstatě, ale ze dvou stran tady je takový průsmyk. Rozhodně teda tady musíme něco mít, abychom zautočili na Banza Kongo. A Banza Kongo je docela super, protože to je hlavní město. Kde oni mají hlavní města? Rio de Janeiro je hlavní město. My můžeme rovnou jet na Rio de Janeiro, hele, ale. Dobře, takže asi mír úplně nebudeme tady vytvářet. Když si tak říkám, že mír asi úplně není teďka. Jo, to by šlo, hele. To by nebylo špatný. Inkvizitor mi útočí na mýho nejzkušenějšího apoštola, který káže a šíří mou víru i za cenu. Počkej, jak si ho můžeš jako dovolit léčit toho svýho? A je, kulomečíci, no tak to naše pěchota nemá šanci. Musíme se stáhnout. Musíme tam přesunout artilérii. Proti tomu zase určitě kulomečíci nebudou mít šanci. Výborně, to znamená, jo, tady, chci to měnit, asi to nechci úplně měnit. Production of art industry, modern era, melee, anti-cavalry and range trainings. Asi úplně ne teďka, já nevím. Já se na to nechci ani koukat totiž. Dobře. My jsme tak zavostalí, že to není hezký, ale. Have a neighborhood with district with breathtaking, co? To je tady už breathtaking appeal, což je asi maximálně jako šestka, ne? Což máme docela conservation. Tři envoys. Allows, jo, to je nic. Co? Envoys. That was the build of national parks. To už je pozdě, stejně naturalist. Jasně, počkej. Late game civilian who can create a single national park to attract tourists must be purchased with faith. Okay. No, tak asi dáme tohle, protože nic jiného stejně nemáme. Tak, to je jedna věc. Bum, bum, bum. Druhá věc, teda přesuneme další artilérii na hranice s Brazílií. Ty zap tohodle. A potřeboval bych z nějakého guru.
Guru, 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 pojď sem. On bude trvat ještě chvíli, ještě jednou. Tak. Paráda, španělská inkvizice je mrtvá. Teda skoro. Jdem. Doufám, že tě nezabijou. Doufej taky. By nebylo hezký. A pa, s tebou co? S tebou asi taky pojedeme na Rio de Janeiro, protože já potřebuji plnou artilérii a tam ty dvě, než se vyléčí, to bude chvíli trvat. Zde barak asi zů, wow. Jak člověk hraje jenom ty víceméně nejčastěji, že jo, ty první fáze té civilizace, tak těmhle pokročilejším se úplně ne tak často dostávám. Misionář mi tady bude šířit víru. Špion už to zase. Tak pojď sem, posuň se jenom trošku. Oni mi toho špiona nedají. Tak, ty to tady půjdeš opravit. Špione. Mohl bys ukrást něco? Peníze jich mají málo, Steel One Boost. To mi asi moc nepomůže, ale... Vy se stáhněte, hoši, protože... vám dají jinak na kotel. Tady jsem chtěl teda postavit ten asi industriál, co... Industrial. Ještě nevím, jestli to tady budu teďka stavit nebo ne. Neighborhood musíme teda postavit tady. To se nedá nic dělat. A... my ho budeme brzo potřebovat asi. Encampment asi úplně ne. Science, to je slabota tady. Industrial je docela dobrý. Postavíme industrial, tak jasně. To znamená, že to delítneme. Máme dva envoje, to bychom mohli dát do produkce industriálních zón, anebo jednu do víry určitě, tak dáme takhle a jednu do kultury, a my nemáme theater square, žádný asi, jednu do vědy dáme tak, příští to bude lepší už. Hele, zaútoč na ně, oni si to příště rozmyslej na mě útočit. Builder, druhý builder, co je tohle, to teda neighborhood se tady staví, tady se staví air dome a my ho můžeme boostnout výborně. Tady máme další artilérii, která se postaví na hranici s Kongem a tady máme buildera, který bude boostovat tohle 21 kol a 14 kol, krásný. A ty nemůžeš zautočit, co? 6 kol, takhle obkroužit, to je úžasný. To znamená, že tebe povýšíme, tak se vyléčíš aspoň, výbordelní. Ano. A hlavní město Londýn bychom mohli zabrat po moři třeba. A my už nejsme ve válce s Viktorkou vlastně, co? My jsme. Nevadí. Horší je tady tohle, že on tady má jednoho apoštola. Tyva, těch peněz, jak mi nabízí, to je hustý. Nechci. Jsem u tvýho hlavního města, to si vezmu. Dobře, musíme zvítězit na dominaci a rychle, protože to nestíháme. Jasně. Ups. Dobře, musíme vrhnout všechno do armády, asi i víru a takhle. Ty teda půjdeš sem, hle. Tak. Apoštol, hele, proč ty ses tady takhle jako zastavil? Běž tam pomoct svým kámošovi. S tebou se stáhnu, protože úplně asi nechci o tebe přijít, kamaráde. Tak, přeskočíme kolo.
Takže s tebou se přesuneme dále. S tebou to tady dále podpoříme ještě aspoň. Jedno, ať už je, kolik to tady je, religion. No samozřejmě příjmy z od katolíku jsou větší, ale my to aspoň nějakou dobu držíme. Když přijdou další misionáři. Tak, zde bychom mohli postavit zoologickou zahradu. Továrnu, či bychom mohli opět stavit nějaké jednotky. Případně bychom mohli postavit trade route, protože, nebo tradera, protože nemáme, takže tohle, nebo spíš máme dvě volné pozice pro tradery. Zde to bude náročné, tady to bude trvat všechno dlouho. Ještě to všechno do toho. Jsem ten archeologist. Máme archeologa. My máme archeologa. Battleship. Repair outer defenses. Repair all damage to outer defenses of this city. Only possible if this city has not been attacked for last turn. Okay. Observation, pilot, plane, biplane. To je všechno strašně na dlouho, ty budovy, já to nechci stavět, ale tradera postavíme, 22 kol. Stejně mi to doporučuje tady poradkyně. Takže tak, no tady se bude cestovat pomalu. To je skutku blbé. Tebe dorazíme. A s tebou se přesuneme. S tebou to totiž uděláme takhle. Takhle. Takhle, takhle, pojď sem, ty už nemůžeš, proč se nemůže přesunout on sem, to nechápu. Rio de Janeiro, tam to budeme potřebovat aspoň tři děla, proč tohle se neléčí, to taky nechápu. Zde by to tedy chtělo podpořit, 12 kol, na 9, to je nic moc. Hlídej. Hlídej, hlídej, hlídej. Z 13 kol na 6, to je lepší. A to jsem úplně nechtěl, ale budíš. Ale ono už asi stejně nešlo nic moc dělat. Tak, jaká situace? Jo, počkej, já tady mám toho guru. OK. Boom, pizzo prázdgo. Hele. Domination. To achieve the domination victory, you must conquer the original of every other civilization. Wow. No, ono to je víceméně jako jedno, že every other. Protože my potřebujeme teďka rozhodně dobít Kongo. A Rio. Nebo Rio, když už jsme u Ria, tak dobijeme Rio, že jo? Ale Kongo máme hnedka tady, takže to bude na řadu docela brzo. Že ty jsou nejdál v nějakým dalším dalších možnostech, který točí mi na mýty. Do prtínka, on tady má, já jsem si to nevšiml, ty vole, můj pižáci, zaplatíte za toto. To bude blbý dobývat, ty vole, to je dvojitá obrana, to bude hodně blbý dobývat, my potřebujeme všechny kanóny tady, ale posuň se, leč se, posuň se, ty, toto oprav, tak, výbordelně, kolik máme kanónů, jeden. Druhý se bude skoro vyléčený, takže dva. Třetí bude vyléčený. Potřebujeme čtyři. Potřebujeme všechny. Jsou všechny kanóny, co máme. Tady ještě jeden. Máme čtyři jenom. Tel. Tak jo, no. Tak čtyři. Tak čtyři. Z osmi kol na pět. To není špatný. Nejsme ve válce, tak nemůžeme plundrovat. Počkej, jsem se spletl, nebo jsem se nespletl. Jedna, dva, tři a čtyři a pět. Pět děl, jo, ale pět děl bude dobrý, myslím, že pět děl bude akorát. Takže takhle. Zabijeme.
Jo, nezabijeme, sakra, jsem se... Tímhle ho zabijeme, skoro. Tak pojď. Ty pojď sem. Skoro ho zabijeme asi. Každopádně... Já zabili jsme ho, dobrý, ideální, krásný. Tak, budeme léčit, nebudeme léčit, přeskoč kolo. Builder, pět kol už asi necháme, nestavím ještě někde něco, nějaký district, který trvá 21 kol, ale to není district, to je univerzita. 11 kol, než tam dorazí, tak to bude 7 kol, to už je nic moc. Jak to tady vypadá s tebou, kámo? Padá tady. Ty by to chtěl asi postavit nějaký blbosti, když už... Když už teda tam jsou... Tady, tady nic nemáme, ty vole. Počkej, tady nejsem hotový. Pojď sem. Tak, co jsi chtěl? Výborně, už můžeme na tanka upgradeovat, bude drahý. Tak jo, proč ne? Jo, ty furt tohle a to je asi všechno, ne? Hle. Není. Já potřebuji vynaleznout Plastix a vlastně Plastix... já potřebuji tohle vynaleznout prvé. A ty máš kolik? Máš poslední build? To bude trvat, než to postavíme, takže tě využijeme asi na něco jiného a pak tam když tak půjdeme. Asi jedno. Pam param param pararam pam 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 pam. Tady nic úplně není zásadně. Zásadně? Ty vole, tady je ryba. Tady je ryba. What the fuck? Kdo má rybu? Pojď hele, čeče. To postavit na rybě. Tak. Měl bych prosím pěkně kupoval asi nějaký ty jednotky pomocí víry. Budeme potřebovat pěchotu asi. AT crew. Máme AT crew a dáme... A tady budeme potřebovat neighborhood, ty bláho. Nebo sewers, jestli nemáme. Dáme AT crew a dáme, nedáme, protože už máme plno. No tady jednotka, počkej, tady můžeme upgradeovat tohle infantry, jak to upgradeujeme, tak. Proč ne, peněz máme dost. Tak, mě by zajímalo, ale spíš. Jo, skauta jsem tu měl, že jo, kdo to je? Brazilské loďstvo, no to je docela nemilé. Myslím, že... By bylo dobrý mít taky asi nějaký loďstvo. Co se postavilo? Tady se postavilo. Já můžu mít ještě jedno špiona, to já vím, ale úplně se mi do toho teďka nechce. Ta zoologická asi vypadá docela dobře. Postavíme to. Továrna taky nevypadá úplně asi blbě, ale postavíme armory teďka.
bude ideální. Ne, počkej. Ne, what the fuck, teď jsem ho poslal všude možně. Nevyplácí se dělat pohyby takhle dopředu. Myslíte, že vás už můžu vyléčit? Já mám poslední heal a tohle ještě málo asi. Je fajn, že on nemá žádné vojenské jednotky. To je docela šikovné. No, my prvé zautočíme asi na tohle. A pak se vrhneme na Rio. To znamená, my potřebujeme, aby dorazila už konečně artilérie. Jedna, druhá. Antitank crew. Jedna, druhá a třetí. Ty bláho, ty jsou tady rychlíci. Takže to je ono. Ty půjdeš sem. Se přesuneš sem. Ty... Jo. No proč ne, klidně. A ten druhý Jouda. Co jsem? Sem nemůže? Kempuela, tam už něco jde. Nejde, ne? Kde? Trader. Tu Kempueli. Jo, on už je vevnitř, už ho vidím, už nejsem slepý, už ho vidím. Ksoksík, tam by se taky hodil asi nějaký, proč ne, tak pojď, jeď. Jeď tam brouku a ty zatím buď alert, kdyby náhodou se někde objevili. A přesuneme tam i náš tank, naší obrněnou tankovou divizi. Žů. Buďte taky ostražití uši. Aerodrom už asi necháme do aerodromovat samotný, to už nemá asi úplně cenu to vyto. Tady bychom měli opravit ty věci, co jsme vyplenili. To by asi taky bylo dobrý. Tady na mě jde. S těma svýma inkvizitorama, ale tomu asi úplně nevíde. Náš apoštol, to je jiný borec. Ošlehanej. Ona chce Frankensteina ode mě, od Mary Shelleyové, to ti ale nedám, holka, to Miris, no, ti dám taky ich. Ty chceš mír a už mi nenabízí rozumacit. Je zklamanej chudák, no, promiň, ale nemůžu, jsme tak blízko Rio de Janeiro, že už stačí víc džungle a jsme tam. Your promise fulfilled, your promise, cože, co, Emperor to move troops of the border has been fulfilled, ale výborně. A co bylo tohle? Co to je vždycky za zvuk? Great person, my máme great person. Abdus Salam, great salam, výborně, že máme saláma. To ví, že jo, our dedication, to je vždycky our dedication. A co chceš? Must be on triggers Eureka moment for all technologies from information era. Wow! Ty krásno, jsem dostal nějaký achievement, co jsem to dostal? Get 5 tech boosts in one turn. Ty vole. Jak to tam vypadá? Kde je information era? Tady. Počkej. Jak to, že to není nic boostnutýho? What the fuck? Ach jo. Kolik je? 34.16. Hele, já myslím, že dobrý dneska už. Myslím, že dneska už stačilo. Co? Co je na to? Já myslím, že jo. Já myslím, že až tady je takhle těch videí. Hele, můžeme sem, aniž by mě sejmul. No, můžeme, ale já tam nechci, protože naše děla vlastně musí jet první. No, to je tak. Ne, zůstaň tady, prosím tě. My musíme jet semhlec. My musíme jet semhlec. A my musíme jet semhlec. Proč pro boha jsem se uklik až takhle? What the hell?
fakt, že jo, jsem se uklik až takhle. Ty, prosím tě, zase spinkej, ty asi nejsi úplně potřeba. Ty zůstaň. Ty to oprav. Krásný. Tak a fakt už to necháme být. Necháme si taky zase něco na další díly. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilization 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.